Utíkej od něj, teď on je veliký. Gigiusku, to bude kamarádka. Bude kamarádka Gigi. Pojď sem ty, Miško. No pojď. Tady je, tady, tady. Ty jsi statečňák. Još. Ty se ho nebojíš, jak je to možný? Pojď sem, co to tam máš? Ukaž, pojď sem. Pojď sem, zoubeček. No, dobrý. Dobrý. No jo. Všechno sežere, všechno.